28. ledna se na radnici Prahy 7 od 18 hodin konalo veřejné setkání s občany. Hlavním tématem, které tu bylo řešeno, byly změny v MHD. Připomínkám na návrh nového vedení linek MHD v Praze. Změn, které by měly nastat v této městské části, je dost. Co by se však měnit nemělo, jsou tramvajové linky číslo 1 a 25. Pro oblast Prahy 7 se snažíme vytvořit alternativu v nové lince číslo 2, která by měla propojit Horní a Dolní Holešovice. Tak zcela nově otvíráme vlastně pro oblast Dolní Holešovic stopu přes Krejcárek. Měnit se však bude linka 8, kterou má plnohodnotně nahradit linka 5. Co se ještě změní, je, že tady do centra Sortenova náměstí přes Hlávku v Most nebudou cestující jezdit linkou 14, ale linkou 18. Připomínek ze strany návštěvníků tohoto setkání bylo několik. Mě zajímalo, co se tady bude projednávat, jaká bude nová dopravní situace. Hlavně kvůli tramvaji číslo 12, aby zůstala nahoře na Letné. A na linku 156, která je naše oblíbená minibusová linka Prahy 7, a chtěli jsme, aby se propojila s nemocnicí na Bulovce. Nejvíce připomínek bylo však k tramvaji číslo 12. Dokonce byly sepsány dvě petice. Jedna pro změnu trasy linky a druhá proti. V tom konceptu, tak jak je přijatý pro obyvatele Holešovic, si myslíme, že to pro ně bude do budoucna z dlouhodobého pohledu výhodnější. Další ožehavá témata byla například navrácení linky na nábřeží kapitána Jaroše nebo problém nefungujícího přímého propojení spoje na Bulovku. Nad připomínkami se bude muset vedení Prahy 7 pozastavit. My je dopracujeme ještě s ohledem na to, co přišlo e-mail. Novými cestami a předpokládám, že v pátek bude hotová hrubá verze. Do konce příštího týdne by se měly veškeré připomínky vyřešit a měl by se konečný návrh stabilizovat. Aneta Lednová, Televize Praha.